Nazdar pařani, vítám vás v trávě Grounded, další díl od DOSE. Znovu to bude co-op, znovu to bude záznam, znovu nebudu ve hře přímo slyšet, budu to jenom komentovat. Tohle je naše první sídlo, které jsme si tady s Terkou postavili, nebo respektive postavil jsem já, když Terka zrovna nehrála. A tady už se přihlásila i Terka. Přihlášení proběhlo přes Steam zase a proběhlo poměrně lehce, zadařilo se a v téhle hře konkrétně nám to ještě nepadalo. Jinak já už mám odehráno ve hře přes 20 hodin a většinu z toho teda mám v co-op režimu. Přidala se k nám ještě Mišule. Takže hrajeme ve třech, zkoušel to i Piv, nějak nám nešel zvuk, nemohli jsme spolu pořádně komunikovat, museli jsme externě přes TeamSpeak a nějak to blblo. Ten multiplayer ještě úplně není vychytaný, nevím jestli je to vinou nějakého internetového spojení mezi náma, ale jiné hry fungují normálně. Tady je nám hra, když jsme v koopu už tři, tak trochu blbne, třeba se nevidíme v oblasti základny, je vidět kdo co dělá, ale není vidět jeho postava, ta někde zamrzlá. Takže ten koop a ten internetový přenos někde vázne. Možná to je chyba programu, který ještě není vyladěný. Takže uvidíme, každopádně jinak je to fakt hustý, užíváme si to parádně. A tady jsme teda s Terkou vyrazili na první questu, šli jsme do dubu prohledat tam něco je, se hejbe tu stromem. Beruška. Berušky jsou neškodný, nic vám neudělají, pokud je necháte na pokoji, tak vám neublíží. Jak máme spousty poznatků, jak se říká, přes 20 hodin už odehráno, ale video jsem celý vydávat už nebudu. Tohle ještě je poměrně nesestřihaný, ale ty další videa už asi budu muset trochu upravit, sestříhat, protože toho je opravdu hodně a většina z toho je pobíhání v trávě a hledání něčeho, kdy třeba to není úplně záživný a výborně mravenci, tak tam rozhodně nepůjdeme. Ve hře i zmíráme. Super je, že když vás nějaká potvora srazí, tak vás kamarád může vyléčit, ale no, musí být opatrný, aby nedošlo k tomu, že srazí ta příšera, nebo teda příšera ten brouk, který srazil jeho kamaráda, že srazí vás. Takže i to se nám mockrát stalo. Tastes good. Hele, tady asi něco je. Tak, objevili jsme místo, kde došlo k nějaký ty havárii. Jo. Oříšky doporučuji sbírat, můžete si z nich vyrobit zbroj, která vám dá trochu života navíc. Zatím zbrojí už jsme objevili několik, momentálně používáme tu z těch oříšků, ale je třeba hodně oříšků. Předtím jsme používali tu základní strávy, pak něco kousky, z mravenců. Mravenčí zbroj je dobrá na nošení kládiček, takže když chcete nosit klády, ideální mít na sobě mravenčí zbroj, která vám pomůže unést těch klád, myslím, že za jeden díl jednu kládu navíc. Takže můžete nosit klády navíc. A když stavíte dům, nebo něco chcete postavit a potřebujete klády, buď pampelišky, nebo listy trávy, nebo stonky trávy, tak určitě je dobrý, když toho víc unesete. Ale do boje je zase lepší zbroj z oříšku. Potom jsme tady přišli ještě na to, že jsou tu zbroje z pavouků a z nějaký další havěti, ale na ty nemáme ingredience. To jsou to vyšší level zbrojí. A možná to není ještě úplně všechno otevřené, ale. Tady je někde to, co jsme hledali, tady to svítí růžově. Tady hele je sáp všude, na zemi. Just like a fruit pounder.
Jinak z těch oříšků padají taky granulky a ty se dají jíst. 4 granulky vás plně nasytí. Takže i proto je dobrý oříšky sbírat. Provádíme na ně už docela pravidelně výpravy. A tady, jinak základnu už máme samozřejmě jinde, to bude v následujících videích. Teď jdeme do dubu. Hustý. No. Laboratoř. Tak jo, máme to proskoumat. Proskoumat, to já rád. Je vidět, že nejsme první, kdo byl takhle malinký. A taky zmáčknout nějaký knoflíky, tak počkej, ať jsou všechny zelený, ne? Tak, výborně. Hnitou pákou. A hnusák! S majáčkem, pozor! Já. Verbal transcription unit 87.9.5. Order number 1. Robot, I need you to monitor these power fluctuations and inform me if they exceed acceptable limits. Hello, my name is Verbal and I will be serving you today. I specialize in cooking, flipping, and grilling. Grilling? A feature useful only to your obsolete burger flipping brethren now consigned to the scrap heap? I need you to monitor these readings, Burgle. And isn't it redundant to specialize in cooking and grilling? Understood. Appending monitor power fluctuations to my prime directive list, deprioritizing grilling. Good. Now get on with it. Reprioritizing grilling. Robot specializující se na grilování se fakt hodí určitě. Bylo by dobrý ugrilovat si pár masařek. Ale ty můžeš dát inspect. A tady jsme objevili nějaký hnus fialovej. Měl jsem trochu baví dolů, ale Terka se nebojí ničeho, takže se tam vrhne. Jestli pak jí něco sežere. Odvážná holka. A výborně. Body navíc. Zřejmě pomocí toho, že sbíráte ty body, tak potom se vám otevírá možnost craftit víc věcí, no, vynalizovat věcí. Tady mi ten hnus fialový nešel sebrat, ani jsem ho nesebral teda. Pokud si správně pamatuju. A rozbitý grilovací robot. Thanks for the helping hand! I am Burgle, acting science manager for this project. I am also a robot. I am sure this all must be very disorienting for you, but hopefully I can explain. I suspect you were miniaturized and brought here by the Ominent researchers. Unfortunately, this is all speculation, because a power surge has knocked out all the systems in this lab. I don't suppose you would know anything about that. No, why would you? Okay, moving on. The batteries here are completely drained, so we'll need to charge them up. In the meantime, I'll stay here and work on repairs. I'm also happy to answer whatever questions you might have. Hello there. Acting Science Burgle, at your service. If you have any extra raw, bring me more of my lost. Tak, našli jsme Burgla, Burgl nám bude zadávat úkoly.
Něco po nás bude chtít, je třeba ho opravit. It is nice to see a little friendly face around here. The Mark IVs never caught on. I believe them to be far superior to the Mark IIIs. Those never lived up to my expectations. Já tady je vidět kvesty a odměny za ty kvesty. And they only had enough memory for one seasoning module, salt or pepper. Jo, to jsme se... All salt with you Mark IVs, not to mention your most excellent... A analyzátor nám ukázal, že z hoříšku se dá vyrábět zbroj. V současné době máme většinu těch věcí, které jsme našli už objevili, tak máme většinu vyrobenou, teda to, co šlo, jo. Na co jsme měli materiál. Jo. A něco zřejmě vyrobený nikdy nebude, protože na to potřebujeme třeba věci z pavouka a zabít pavouka není legrace. Jo, on říká furt dokola to samý, jako ne. Všechny věci, co seberete ohledně těch informací, se zobrazují všem inventářích, takže když jeden najde nějaký deník nebo cokoliv, tak ostatní si to můžou přečíst taky. Three bold quests arise each day. For each completed, raw science do I pay. Musím říct, že burgu je teda roztomilé. A ty za ně dostáváš tu raw science. Jo. A co ještě? It is nice to see a friendly face around here. If you have any extra raw science, I'd be happy to... Jo, pak si můžeš něco vyměnila. It is nice to see a friendly face around here. No. What would you like to know about? Is there anything else I can help you with? Please, could you come again soon? To mě zajímá. Tak, žádná nová ani věc k analýze. Ne. Terka taky nemá nic. Ty analyzovat ty věci můžete jenom, když je máte u sebe, zřejmě. Ne. Ale zobrazí se potom analyzovaná věc všem. Okej, já si tady cítím. Můžeme se od něj vzít nějaký ten úkol třeba. Tak, tady nás na odchodu napadlo, že bychom si mohli vzít teda úkol od burgla, aby jsme mohli něco dělat cílenýho. Jinak samozřejmě věcí, co se dá dělat i bez questů, je spousty. A tady stejně musíme podle mě koupit ten item jeho dalšičky. Tak já jsem vzala jeden. Tak, Terka vzala jeden z questů, jinak vzít si jich můžete víc. Při další návštěvě burgla jsme si vzali questů už víc, ale to tady teď taky nebude, takže pokud to chcete vidět, tak se potom podívejte na další video. Tohle video bude pokračovat hledáním první indicie, no prvního questu. Ani si nejsem jistý, jestli to tady v tom videu bude. Asi ne. Asi to taky necháme na pokračování. Hmm.
a tady je voda. Tak jsme se dali do průzkumu a prozradím, že máme obejtou téměř celou mapu. Dostali jsme se do míst, kde jsou cedule under construction, takže se to vyrábí, zatím to není přístupný a bude přístupný v dalších updatech určitě. Tady do toho rybníčku jsme si netroufli. Jinak vody si užijeme spousty, ale tady jsem měl strach z rybičky. Nevím, jestli tam nějaká je, nehodla jsem to zjišťovat. Ale láká mě to se tam podívat, tady po té větvi by se dalo určitě vylézt ven. Ne. Při tom průzkumu jsme hledali místo, kde bychom si mohli postavit novou základnu. Kde by to bylo trochu aspoň trochu výhodnější než to, co jsme našli. A musím říct, že jsme teda našli super úžasné místo, kde máme dostatek vody, dostatek jídla, je to kousek od všech míst, všude se dostaneme poměrně rychle. A tady je rosa. Nosálové jsou potřeba k výrobě plynové masky. Tady okolo mě je spousta vody. Doporučuji plynovou masku nosit sebou, vyrobit si a nosit ji sebou, protože prostě uvidíte proč. Rajčata, dá se to pokácet, ne? Terka si spletla růže s rajčatama. Jak tyhle mušky, tak ideální, zjistil jsem, ideální na zabíjení těch mušek je sekirka. Jednou ranou sekirkou se dá zabít moucha. Kopím musíte prašit dvakrát. Pavučina, tak to sebe. A je to seberně. Já se nějak rozebrám. No musím říct, že se mě strach, že na mě vyleze pavouk. Jestli vyleze, tak budu mít bláto na hřišti. Tak to vypadá, že nevylez. A vidíte, mám plný inventář. Neustále mám plný inventář. Protože pokud nosím zbraně, zbroj, nějaký základní věci, jako nějaký jídlo, tak tím zaplníte většinu inventáře a na to, co sbíráte, už vám moc místa nezbývá. Já nevím, kam jdeme. Tak. Jsme 550 cm od svého domu. Což je docela daleko. Mapa je rozdělena na jednotlivé úseky. A vlastně tenhle prostřední úsek je jediný, který je nějakým způsobem vystínovaný na té mapě. Je tam vidět různé věci, jako třeba padlá větev, padlej strom, voda. Ty ostatní části mapy takhle udělané nejsou, přestože jsou otevřený, tak zatím se tam nezobrazuje nic moc. Každopádně pokud si někam dáte maják, který si můžete postavit, tak se vám na mapě zobrazí. Ten maják, když si dáváte, tak můžete označit nějakou ikonkou, aby vám trochu pomohlo to v orientaci. Škoda, že nejde napsat si přímo svůj popisek k tomu majáku. To je lepší zbraně.
Mešice. Jo. Ten nektar vyrábí ty mšice. Nevím, jestli nějakým způsobem půjde třeba mšice chovat na nektar. Každopádně mšice žere beruška, takže nevím, jestli bych si je chtěl dát do baráku. A pavouček. A druhej. Hnusný mouchy. Proč jen nesežere ten pavouk? Jděte do pavučiny. Jsou skvělá zásoba jídla. Já jo, ještě. Vlastně furt kutálí dolů. Tady jich je nějak moc. Pravenec. Chtěl by to nějakou ledničku, protože mouchy, když maso zpracujete normálně na ohni, tak se vám postupně kazí. Musím říct, že my už teďka problém s masem nemáme, ale kazí se, chtěl by to lednici. Maso si můžete i usušit, ale když sníte usušen maso, který si teda nekazí, tak budete mít zase žízeň. Jinak když pijete špinavou vodu, tak vám klesávám na jezení nebo nasycenost, takže dostanete hlad, ale dá se to vyřešit, takže u sebe máte nějaký to maso z masařky nebo mšici a když se napijete a jste úplně hladový, sníte jedno maso z masařky nebo jednu mšici a jste zase skoro plný, jo. A neotrávíte se tím tou špinavou vodou, jenom prostě vám klesne pocit nasycení, nebo to, kolik máte jídla. Jo. No, tam ty pavouci, tam fakt teda teďka nepůjdem. Nemyslím si, že bychom vyhráli nad pavoukem. V současné době. Jo, začíná se zmrákat, domů je to ještě daleko. To prostředí, znovu to opakuju, ale to prostředí je tady prostě úžasný. Jo, Terka trochu problém s tím, jak si odevřít padák nebo glider. Schmíří. Ale i to už máme vychytaný a už se nám to celkem daří. A hodně mravec, říkáme. To je tady, koukej. Tady nějaký pytlíček ve vzduchu. No, pytlíček ve vzduchu, to se tam občas objevují nějaký hodnotné věci. Beruška, že je mšice. No, pryč. Mravenci, to je nějak živo, musíme odsaď zmizet. Běže. Většině hmyzu se dá úspěšně utéct. Takže metoda, kdo uteče, vyhraje, se docela vyplatí. Bohužel ne, vždycky dodržujeme a někdy opravdu nevyhráváme. No, vracíme se zpátky a já si myslím, že začíná večer, začíná se smrákat a tím bych tohle video pro dnešek, no pro teď ukončil
A říkám, materiálu mám spousty, trochu to musím probrat, to zabere docela hodně času, radši bych pařil, než stříhal videa, ale třeba to někoho bude i zajímat. Že my jsme zpátky doma a podívejte se, na co se můžete těšit. Mějte se krásně. A je tady nějaká kazeta.